dnešním videu se budu pokoušet uhodnout váhu, kterou zvedám. Budu to mít zakrytý, kamera mi to zakryje a přidá tam nějakou váhu a já to budu muset poznat, kolik jsem zvednul. Budeme testovat bench, deadlift a dřep, ty 3 cviky a asi můžeme jít na to. Tady jsme tady na prvním cviku, je to bench, máme tady 60 kg, tím se jenom rozehřeju, taková fajnovka. A pak budeme postupně přidávat, bude to zakrytý, já to budu muset uhodnout. A moje PR na bench je momentálně 115 kg na jedno opakování, takže uvidíme, jestli se to nějak zvedne, anebo to třeba vůbec nedám, no nic. Takže jdem na to. Takže máme tady 60 kg, jdeme si to popinkat trošku. Takováhle pinkačka, nic těžkýho. A jdeme to teďka hádat. Tak už tady máme zakrytou váhu, kamera mi tam něco přidal a jdeme si to teďka uhádnout. Doufám, že tam třeba nedal 200, to nic. OK, takže doufám, že to bude něco lehčího. Taky nějaká pinkačka. Tak jo. OK, to lehký. OK. Ty kokos. OK. Podle mě filovalo to docela lehce, takže bych řekl třeba tak 70 kg. Takže teďka se jdeme odkrýt a uvidíme, to je jako rozbalování dárku. Máme tam, kolik máme? 75 kg, to je správně. OK, skoro jsem se trefil, ale nevadí, takže jdeme teďka na další váhu. OK, máme tady zakryto, další hádání váhy. Teďka se už docela bojím, doufám, že mi tam jako fakt teďka nedal, že mi to jen nezabije. Ale OK, jdem to zkusit. Snad to vůbec z toho nadzvednu, to by bylo docela špatné. OK, tyhle. Fuj. Tady tohoto už docela dělal problémy, ale pořád to nebylo tak těžký jako 100, takže myslím, že třeba 90, 95. Minulé tam bylo 75, takže uvidíme. Ukaž. A je to správně, ty. OK. Takže můžeme jít na další váhu. Takže máme tady další váhu a můžeme to jít uhodnout. A abyste si nemysleli, že tady vidím, kolik tam dává, tak ne. Jsem tady zalezlej za rohem, aby jsem nic neviděl, takže nebojte, nepodvádíme. A už si radši na to vezmu equip. OK. Máme tady na lokty, tady to nepotřebujeme, doufám teda. OK. Uvidíme, co mi tam dal. Doufám, že to já tentokrát zase zvednu. Kokos. OK. Tyjo. Tak jestli tady to bylo víc jak 100, tak si myslím to, že jsem docela zesílil, anebo to je fakt o té hlavě, jo? Protože tady tohoto bylo podle mě 100 kg. Že přidal jenom o 5 kg, protože tady to bylo fakt lehký. Takže uvidíme. Třeba mě to překvapí ten výsledek. OK. Máme tady 107,5. OK. Tyjo. Je to fakt o hlavě, uši. Takže, když chcete jít PR, tak si to prostě zakrýte, ať nevíte, kolik tam máte. Game changer. OK, zkusíme to ještě jednou. A uvidíme, kolik mi tam dá. A jestli dáme dneska PR. Tak jo, jdu se schovat. OK, máme tady další váhu. Uvidíme, jestli to tentokrát vůbec jako zvednu z toho. Tady to nereknu, kámo. Jak to uděláme? OK, teďka jsem to bohužel nedal, takže vezmu si tady spotera na to. OK, nahodí mi to a když tak mě spotne, kdyby mě to zabilo. Tak jo, hop. Pojď.
Pojď, pojď. Ty kokos. OK, tak tady to bylo těžký jak svině. OK, podle mě třeba 100, předtím tam bylo 107. Možná jsem vyšel ze cviku, bylo tam 117 třeba. Uvidíme. A je tam 120. Ty kokos. Tak to jsme docela navýšil, jo. O 5 kilo. OK, ale nedali jsme to, takže žádný PR pro dnešek. Takže jdeme na další cvik teďka. Takže jsme tady na dalším cviku. Máme tady deadlift. Minulé PR nevyšlo na benchi, takže snad se tady poštěstí víc. Máme tam 110 kg, jen tak se zahřát a jdeme na to. Jezdím teda sumo deadlift. Jo, pinkačka. Jdem to zakrýt a jdu hádat váhu. OK, máme tady přidanou váhu a jdeme si to zvednout. Já jsem si na to opasek, protože nevím, kolik tam je. Doufám, že to nepřehnal. Můžeme jít na to. Tak to. Takže podle mě bylo to docela lehký, protože jsme měli 110. Takže tady to bude třeba 150 kg. Je tam 140. Skoro jsem se trefil, takže můžeme jít na další váhu. Yes. Tady jsme tady se zakrytou váhou, jdem to zvednout a jdem to uhodnout správně tentokrát. OK. Tady tohoto si reálně myslím, že bylo takových 180. OK. Od krajem Kinder Surprise a je tam 180 kg. OK, tady to jsem uhodl správně, tak doufám, že to uhodnu i příště. Jdeme na další váhu. Takže jsme tady s další váhou. Tentokrát uvidíme a jako doufám, že se nějak nezrakvím, protože už jsem dlouho nezvedal deadlift a naposledy jsem zvedl 180 a už mi to dávalo docela problém, takže uvidíme, jak to půjde. OK, forma, doufám, že to byla, asi nebyla moc nejlepší, ale tady to bylo docela těžké. Podle mě 200 kg, možná. Nevím, jestli jsem to říkal, ale moje PR na deadlift je 210. A jdem si to odkrýt. Takže je tam, kolik je tam kilo? Kameraman, 200? Tady jsem to opět typo správně, OK? Můj streak na deadlift je dobrý, protože je to prostě můj oblíbený cvik, jako řekneme si, kdo nemá rád deadlift, tak je špíňák. Chtěl nosit do lády, přišlo mi špíňácký. Jdeme na další. OK, jsme tady na dřepech, dáme si lehčí obroma pík, 80 kg. Ať si trošku zahřejeme ty nohy. Tak to jsme se zahřáli a můžeme jít hádat váhy. OK, máme tady zakrytou váhu, jdeme to dřepnout, doufám, že to bude easy. OK. OK, tak tady to feelovalo strašně jednoduše. Úplně nejvíc easy. Podle mě takových 120. 120, uvidíme. A je tam 110. No nic, trošku jsem to přestřelil. Takže jdeme na další váhu a doufám, že to tentokrát typnu dobře. Dobrý, jsme tady s další váhou. Tentokrát doufám, že by tam trošku přidal, protože předtím to bylo docela málo. Takže jdeme to zvednout.
OK. Tak jsem mi teda fakt přidal. OK. Tak tady to si myslím, že normálně zvedám 140, takže podle mě tady to bylo takových 155 možná. Takže jdeme dělat review. Co? OK. Kinder Surprise. A máme tam, kolik tam máme kilo kameraman? 150. OK. Takže to je dobrý. Takže máme, dá se říct, že nový PR, protože zatím pro mě bylo PR 140, takže jsme to zvedli. OK, takže jsme teďka na závěru videa. Tady vidíte skóre, kolikrát jsem uhodl váhu a kolikrát ne, a jestli jsem dal nějaký PR. Dal jsem teda PR jenom na dřep, to je 150. Ostatní se bylo takový okolo PR. Pokud jste si video užili, dejte like, odběr a dejte nějaký komentář a popřípadě, co byste chtěli jako další video, a zatím se s váma loučím a čau.